Je v Tělobroku a dneska vám představím můj nový projekt. Je to tady takhle na Václaváku. Bývalá vinárna nebo striptizový klub Karaoke. A potkal jsem svoje známý, který znám už 25 let a slovo dalo slovo a oslovili mě. Prej pojď, předěláme to na pořádný koktelový bar. Takže naším cílem je vytvořit a opravdu je to naším cílem vytvořit nejlepší český bar, aby se o něm vědělo i samozřejmě na celém světě, že jo, to je jasný, jo. No a je to tady hned za mnou, musím říct, že je to zajímavý prostor, je to Lindtův barák, což byl takový velkoobchodník s květinama umělejma v 30. letech a nechal si postavit takovýhle barák. Dneska je tady banka, nějaký kancelářský prostory a dole ve sklepě je vinárna Karaoke, dokončená v roce 1929. Takový český Němec, Paul Sidov, což byl architekt, tak tam udělal takový krásný neorokokový štuky. Musím říct, že to je místo všech míst, že jo, je to tady na Můstku, takže řekl bych, že tady není nikde víc lidí, než prostě tady. A dá se říct, že tímto záběrem to začíná, takže pojďme se na to podívat. Je to přesně tamhle. Takže takhle to teďka vypadá, jo. To je opravdu v paláci Astra, Lindtův dům původně, a teď je to Karaoke. Sice píšou koktelový bar, lunch and cabaret, ale je to prostě klasický striptizový bar, jo. Takže jdem nakouknout. Takže jsme v prostoru Karaoke kabaret. Ještě tady takhle pořád vypadá, jo, vzadu tyče, blištivý věci. Musím říct, že to je jeden z takových nejstarších českých jako striptizových barů a že dá se říct, že takový průkopnický, jo, ale samozřejmě doba je jiná a my z toho uděláme pořádný koktelový bar. Tak, tady ukážu, takhle funguje zatím bar, jo, točí se tady pivko, že jo, samozřejmě taková klasická nabídka a celý na tom je pro mě teda úžasný to, že vlastně my plánujeme bar úplně uprostřed a všichni, co sem přijdou, budou koukat na ten bar jako na to hlavní jeviště, jo, což je taková důležitá věc. Tady teď je to takový taneční místo, ale tady mi to využijem. Celý to bude plný lahví a bude tady piano, jo, takže to bude takzvaně koktelový bar s pianem, kde bude zpěvačka zpívat, jo, budou to takový ty hezký, ale rychlý věci. Budeme hrát i nějaký swingové věci. Tady mají holky zázemí, šatnu, pojď se podívat, tady jsou práskačky. Je šu. Tamhle jsou různý kostýmy na vystoupení. Klasika, bordel, jo. Holky mají vždycky stůl a zrcadlo, jo. A tady mají takový ty klasický dámský, jakoby malování, že jo, kosmetika, idoly žen, to je jasný, že jo. Privátní tanec kontaktní, privátní tanec nekontaktní. Privátní tanec vole dvě osoby. Viděli jste první díl našeho projektu Crazy Daisy. A v následujících 10 dílech se vám pokusíme ukázat, co jsme všechno museli podstoupit, zařídit, co jsme museli sehnat, na čem jsme pracovali, než jsme ten projekt dotáhli do konce, tak doufám, že vás to bude bavit. Myslím, že každý díl bude stát za to a já osobně se těším na výsledek, protože je to pro mě taky první zkušenost. Už bych tam teda vytěnul, ale... Takže tak. Takže těšte se, Crazy Daisy přichází.